Země. Pokud víme, jediné místo ve vesmíru, kde existuje život. Proč? Čím je naše planeta tak výjimečná? Odpovědi se skrývají v daleké minulosti Země. Abychom je nalezli, musíme se vrátit v čase k prvním lidem, kteří kráčeli po zemském povrchu, svést se na kontinentech po kolizní dráze, postavit se zabijáckým dinosaurům, ponořit se do oceánů plných podivuhodných životních forem, pocítit třeskutý mráz globálních ledových dob a zažít běsnění dopadů vesmírných těles. Musíme putovat časem až do doby zrození samotné Země. Teprve pak můžeme poskládat všechny střípky neuvěřitelné historie naší planety a zjistit, jak je možné, že to vše, my všichni, vůbec existujeme. Země. Vznik planety. Naše výprava začíná před téměř 5 miliardami let. A to bude zřejmě omyl. Po naší krásné modré planetě tu není ani památky. Je tu jen nově vzniklá hvězda, naše slunce, obklopené spoustou vesmírného prachu. Dorazili jsme příliš brzy. Dřív, než Země vůbec vznikla. Zrychleme běh času a uvidíme, jak drobné kameny přitahují svou gravitací prach. Zdá se sotva uvěřitelné, že něco tak složitého jako planetu netvoří nic jiného než prach a kamení. Kameny se gravitací shlukují celé miliony let a vzniká Země. Jedna z nejméně stovky planet obíhajících kolem Slunce. Jenže před 4 miliardami 500 miliony let připomíná naše planeta spíš peklo, než místo k životu. Na povrchu má teplotu přes 1200 stupňů Celsia. Není tu vzduch, jen oxid uhličitý, dusík a vodní páry. Je tak jedovatá a horká, že kdybychom se k ní přiblížili, okamžitě bychom se udusili a schořeli. Nově vzniklá planeta je žhavou koulí roztavené horniny. Není na ní prakticky žádný pevný povrch, jen nekonečný oceán lávy. Přímo k nám směřuje mladá planeta s názvem Theia. Je velká jako Mars a pohybuje se rychlostí téměř 15 km za vteřinu, 20krát rychleji než kulka. Vetřelec naruší svou gravitací povrch Země.
Po celé planetě se žene nárazová vlna. Jakoby obě mladé planety skapalněly. Do vesmíru vyletí biliony tun materiálu. Avšak už během pouhého tisíce let se uplatní gravitační síla a promění tříšť v prstenec do ruda rozžhaveného prachu a kamení, který rotuje kolem Země. Následně se z prstence vytvoří koule o průměru přes 3000 kilometrů. Sledujeme zrození našeho měsíce. Je mnohem blíž, než jsme zvyklí dnes. Jen 22 tisíc kilometrů od povrchu Země místo zhruba 400 tisíc kilometrů. Nad vychládající Zemí vychází slunce. A zapadá už 3 hodiny po úsvitu. Nárazem se rotace Země zrychlila, takže celý den trvá jen 6 hodin. Třeba že dny plynou rychle, Země se mění pomalu. Abychom porozuměli zrodu naší planety, musíme se posunout o miliony let dál. Meteorický déšť. Před 3 miliardami 900 miliony let jsme byli pod palbou kosmických zbytků po utváření sluneční soustavy. Pohleďte na tyto podivné krystalky uvnitř meteoritů. Vypadají jako zrnka soli, stejné, kterou si sypeme na hranolky, a v nich se nachází miniaturní kapičky vody. Tyto smrtonosné střely by zřejmě mohly obsahovat sloučeninu nezbytnou pro život na Zemi. Každý meteorit nese jen nepatrné množství vody. Jenže když bombardují Zemi více než 20 milionů let, zásoby vody vzrůstají. Voda se zadržuje na pevném povrchu. Jádro Země zůstává tekuté, ale povrch se ochladil na přibližně 70 až 80 stupňů Celsia. To stačí, aby se vytvořila zemská kůra. Jednou v budoucnu bychom tuto vodu mohli vypít. Každý doušek, každá louže, každičká kapka každého oceánu je stará miliardy let. A možná k nám letěla miliony kilometrů schovaná uvnitř meteoritu.
Země vypadá mnohem povědoměji. Stále je však nebezpečným místem. Fouká velmi silný vítr, možná rychlejší než dnešní nejničivější hurikány. Je to mohutná bouře rozvířená rychlou rotací planety. Měsíc je tak blízko Země, že na ní působí ohromnou gravitační silou. Vytváří mohutné slapové jevy, které se ženou po celém zemském povrchu. Časem se však měsíc vzdálí, vlny se sklidní a rotace planety se zpomalí. 700 milionů let po vzniku Země pokrývá její povrch životodárná voda. Ale nejen voda. Je v ní ještě něco jiného. Malé ostrůvky. Zdá se, jako by se tu objevily z ničeho nic. Dokud se rozžhavená hornina neprodere zemskou kůrou a nevystoupá oceánem až nahoru. Láva časem vychladne a vytvoří sopečný ostrov. Tímto způsobem tyto ostrůvky vznikají. V budoucnu se spojí dohromady a vytvoří první kontinenty. Mladičká Země má vodu a souši. Začíná připomínat planetu, kterou nazýváme svým domovem. Atmosféra je však nedýchatelná a teplota spaluje. Nemohlo tu žít nic. Meteority. Bombardují Zemi od chvíle, kdy vznikla. Ale v této době před 3 miliardami 800 miliony let přešel útok do nové prudké fáze. Co si narušilo jejich oběžnou dráhu. Už dodali Zemi vodu. Ale nesou v sobě ještě něco jiného. Když se meteority rozpouštějí, uvolňují minerály a přinášejí uhlík a základní složky bílkovin, aminokyseliny. Z dalekého vesmíru až na oceánské dno. Panuje tam tma. Sluneční paprsky neprojdou dál než 300 metrů. A teplota se blíží bodu mrazu. Toto musí být Fata Morgana. Město podmořských komínů. Není to kouř. Je to nějaká horká kapalina. Mořská voda pronikla puklinami v kůře hlouběji do nitra země. Ohřívá se a cestou zachycuje minerální látky a plyny. Právě tato účinná směs vyvěrá zpět do oceánu a vytváří tyto věže. Přidejte k tomu všechny minerály a chemické sloučeniny z meteoritů a z vody vznikne chemická polévka. Není možné zjistit, jak nebo kdy, ale tyto chemické látky se nějakým způsobem sloučily
a zrodil se život. Voda je nyní plná mikroskopických organismů. Tyto jednobuněčné bakterie představují nejranější formy života na Zemi. Je to významný mezník v utváření planety. Mikroskopický život je v plném proudu. Jenže pak se stovky milionů let nic nemění. Neprobíhá žádný vývoj. Žádný evoluční pokrok. Jedinými živými tvory jsou jednobuněčné bakterie. Za složitějšími životními formami se musíme vydat časem kupředu do doby před 3,5 miliardami let a do Mělkého oceánu. Vypadá to jako kameny, nebo dokonce rostliny. Jakoby rostly z mořského dna. Všechno jsou to hory živých bakterií. Kolonie zvané stromatolity. Tyto bakterie jako kouzlem proměňují sluneční světlo v živiny. Tímto procesem, zvaným fotosyntéza, se s využitím slunečního světla přeměňuje oxid uhličitý a voda na glukózu, jednoduchý cukr podobný tomu, jakým si sladíme kávu. A při této magické přeměně se uvolňuje vedlejší produkt, plyn zvaný kyslík. Stromatolity pomalu sytí pod vodou oceány kyslíkem. Kyslík mění stopové železo na rez. Pak klesá na mořské dno, kde vytváří ložiska hornin s vysokým obsahem železa. Jednoho dne je budeme využívat ke stavbě mostů, lodí a mrakodrapů. Nad vlnami přeměňuje kyslík atmosféru. Tyto stromatolity vytvářejí nejdůležitější samostatný prvek pro život na Zemi. Bez nich by v podstatě neexistoval žádný jiný živý organismus. Za každé další nadechnutí vděčíme těmto koloniím pravěkých bakterií. V průběhu dalších 2 miliard let koncentrace kyslíku dál stoupá. A jak se zpomaluje rotace Země, dny se prodlužují. Nyní trvají nejméně 16 hodin. Zjišťujeme, že vytvoření planety trvá dlouhou dobu. Před 1,5 miliardou let, 3 miliardy let po zrození této planety, stále neexistují složitější životní formy, žádné rostliny, dinosauři, ani žádní lidé. Země má však cosi, co žádná jiná planeta této sluneční soustavy, síly, které mají moc všechno změnit. Naše planeta, překrásná modrá zeměkoule posetá sopečnými ostrovy, před 1,5 miliardou let na ní existují primitivní formy života.
Během milionů let můžeme pozorovat, že ostrovy cosi přesouvá. Zemská kůra, skrytá pod oceánem, se rozlámala na obrovské desky. Ještě hlouběji pracuje zemské jádro. Je žhavější než povrch slunce. Tak žhavé, že vyvolává pohyb hornin pod kůrou. Tyto pohyby tlačí a táhnou desky po celé zeměkouli a s nimi přesouvají i oceány a ostrovy. Rychle ubíhají miliony let. Z tohoto pohledu se naše planeta jeví aktivní, proměnlivá, oživlá. Během 400 milionů let se formuje obrovský nový superkontinent zvaný Rodinie. V mělkých vodách v okolí Rodinie působí více než 2 miliardy let stromatolity a uvolňují do atmosféry kyslík. Teplota se pohybuje kolem 30 stupňů Celsia a den trvá 18 hodin. Vypadá to tu ale spíš jako na Marsu, než na Zemi. Abychom zde objevili život, musíme se posunout v čase. Stát Washington před 750 miliony let. Nějaká síla hluboko uvnitř planety trhá její kůru na kusy. Jako by se celý svět tříštil. Existuje jediná síla, která je něčeho takového schopná. Teplo. Uniká z roztaveného zemského jádra a roztahuje a narušuje kůru. Centimetr po centimetru, rok za rokem se obrovský superkontinent trhá ve dví. Vlivem intenzivní geologické aktivity vzniká ohromné množství sopek. Ty chrlí do atmosféry oxid uhličitý. Všude jsou sopečné plyny a dým. Všechen oxid uhličitý se slučuje s vodou a vzniká kyselý déšť. Ten i s oxidem uhličitým vstřebává horniny. A v této době je na Zemi velmi mnoho hornin, odhalených při dělení kontinentu. Tolik, že z atmosféry zmizí nesmírné množství oxidu uhličitého a uloží se v horninách na povrchu Země. V atmosféře není dost oxidu uhličitého, který by udržoval sluneční teplo u povrchu planety. Jen za několik tisíc let prudce klesne teplota na zhruba minus 50 stupňů Celsia.
Tato zmrzlá pustina je jižní Austrálie před 650 miliony let. Začíná období, které někteří vědci nazývají sněhová koule. Podle nich nejdelší a nejchladnější doba ledová, která kdy Zemi postihla. Široširá hradba ledu, vysoká tisíce metrů. Ledový příkrov stále roste. Čím je ledu více, tím odráží více slunečního světla dopadajícího na planetu a tím rychleji se šíří. A je tu ještě druhý ledový příkrov, stejně vysoký. Oba se šíří od pólů směrem k sobě, až se setkají na rovníku. Teď je celá planeta pohřbená pod až 3 kilometry silnou vrstvou ledu. Nejprve byla Země roztavenou ohnivou koulí a teď je zmrzlou hroudou ledu. Prakticky veškeré sluneční světlo i teplo se odráží zpět do vesmíru. Nemůže to však trvat věčně. Něco musí Zemi ze zajetí ledu vysvobodit. A až k tomu dojde, kdo ví, zda pod ledem přetrvá život. Zemský povrch je zamrzlý, ale jádro je stále žhavější než povrch Slunce. Sopky byly aktivní od chvíle, kdy země koule začala zamrzat. Jenže dosud ani jejich žár a síla neměly na led žádný vliv. Sopky chrlí ven miliardy tun oxidu uhličitého. Před velkou dobou ledovou pohltili většinu oxidu uhličitého zemské horniny. Ale teď, když jsou horniny zakryté ledem, tu není nic, co by tento plyn absorbovalo. A tak prosicuje atmosféru. Udržuje sluneční teplo u planety jako přikrývka. Teplota stoupá a až nyní po 15 milionech let začíná led tát. Předpokládá se, že během období sněhové koule led stlačoval zemskou kůru. Teď, když taje, se kůra vzdouvá nahoru. Tím vznikají praskliny a slabá místa a další sopky. Ze sopek uniká další oxid uhličitý a teplota tím ještě víc stoupá. Obleva začíná nabírat na obrátkách. Koncentrace kyslíku strmě vzrůstá. Kyslík vznikl z ledu řadou chemických reakcí. Když byla planeta zamrzlá, ultrafialové sluneční záření působilo na molekuly vody v ledu a vznikla tak chemická sloučenina s velkým obsahem kyslíku. Peroxid vodíku, tatáž látka, která se používá k odbarvování vlasů. Nyní, když led taje, peroxid vodíku se štěpí a přitom se uvolňuje ohromné množství kyslíku.
Země se probouzí. Vypadá úplně jinak. V této době před 600 miliony let je atmosféra teplejší. Zdá se, jako by bylo léto. A den trvá přibližně 22 hodin. Když se k tomu přidá takové množství vody, jsou to ideální podmínky pro život. Před obdobím sněhové koule se v oceánech objevily primitivní bakterie. Nemohly však určitě přežít dobu ledovou 75krát delší než celá existence lidstva. Pokud něco přetrvalo, s největší pravděpodobností to najdeme tam, kde jsme život viděli naposledy, v oceánu. Nyní před 540 miliony let se tyto primitivní bakterie v bohatě okysličeném oceánu dále vyvíjejí. Hrstka jich musela ty velké mrazy nějak přežít. Všude kolem jsou rostliny. A ještě něco jiného. Vypadá to na nějaký druh obrněného měkkýše. Řadí se do rodu Vivaxia. Je to jeden z nové generace složitých mnohobuněčných organismů. Vstupujeme do jedné z nejdynamičtějších ér historie Země, zvané kambrická exploze. Vyšší koncentrace kyslíku umožňuje větší rozměry živočichů a vývoj tvrdých opěrných částí těla. Jsou tu hlavatci, houby a tito tvorové. Jsou to trilobiti, vzdálení příbuzní hmyzu, korýšů a dokonce štírů. Život v oceánech vzkvétá. Od mikroskopických bakterií po takováto monstra. Nazývá se Anomalocaris. Na délku měří asi 60 cm. Podívejte, jaké má velké oči. Ostrý kousací aparát a chapadlovité končetiny. Stačí, aby si Anomalocaris vybral. Trilobit se nemá jak bránit. Měkkou břišní stranu nemá nijak chráněnou. Toto jsou zástupci rodu Picaea. Měří jen asi 5 cm, ale jsou zřejmě první, kteří mají chordu před stupeň pozdější páteře.
Během milionů let se z této jednoduché struktury vyvine páteř, která nám umožňuje vzpřímené držení těla. Ponořili jsme se do oceánu v očekávání, že objevíme život v troskách. Namísto toho jsme vstoupili do světa plného života, kde se trilobiti živí odumřelými zbytky, kde loví příšery a organismy začínají nabývat povědomých forem. Pod hladinou jsou už 10 000 rostlinných a živočišných druhů. Zdá se, že vývoj života už nic nezastaví. Podívejme se po životě na souši. Jsme v době před 460 miliony let a tektonické desky se opět přesunuly. Pod námi leží nový kontinent, Gondwana. Teplota má příjemných 30 stupňů Celsia a koncentrace kyslíku je podobná té současné. Země by měla být pokrytá rostlinami. Mělo by se to tu hemžit živočichy. Ale kromě několika ploch porostlých mikroorganismy, tu toho moc není. Existuje jediné vysvětlení. Slunce. Sužuje zemský povrch smrtícím zářením. Složité životní formy, které jsme viděli v oceánu, nemají na souši šanci. Padesát kilometrů nad zemí, kde paprsky vstupují do zemské atmosféry, se však odehrává cosi zvláštního. Kyslík se vlivem záření přeměňuje na jiný typ plynu, který se nazývá ozon. Tento plyn vytváří kolem naší planety ochrannou vrstvu. A tato ozonová vrstva pohlcuje nebezpečné záření. V průběhu 120 milionů let ozonová vrstva sílí a zadržuje čím dál víc záření, které se nedostane na zemský povrch. Bez této vrstvy by život na Zemi zkrátka neexistoval. Organismy chráněné před zářením se nyní mohou rozvíjet. Tyto drobné mechovité polštářky jsou první suchozemské rostliny. A vyrábějí další kyslík. Jeho koncentrace prudce stoupá. Ocitáme se v době před 375 miliony let. Tamhle dole něco je. Ve vodě. Hýbe se to. Plave. Je to podivný vodní obratlovec, který dostal jméno Tiktaalik. Díky krku se dokáže zvednout. Pohybuje se na ploutvích jako po nohách.
a vylézá z vody na souš, kde zatím bují vegetace. Tito tvorové, kteří se řadí mezi čtyřnožce, se v průměru 15 milionů let dál rozvíjejí. Sílí jim končetiny a víc času tráví mimo vodu. Až do doby před 360 miliony let, kdy osídlí souš. Právě z tohoto živočicha se vyvinou všichni suchozemští obratlovci, dinosauři, ptáci, savci a nakonec i vy a já. Všude, kam pohlédneme, rostou mechy a kapraďorosty, některé i přes 30 metrů vysoké. Vítr unáší semínko. Dosud se rostliny rozmnožovaly výtrusy, jednobuněčnými útvary, které potřebují k životu a růstu dostatek vody. Toto semínko je však od vody kilometry daleko. Tento rostlinný zárodek si sebou nese vlastní zásoby vody a živin. Na rozdíl od výtrusu může bez vody přežít celé měsíce. Do konce roku. Skromné semínko šíří život po celé planetě. A všechny ty stromy a rostliny produkují další a další kyslík. Klidně bychom se tu mohli postavit a nadechnout se. V této době bychom tady už mohli žít. Urazili jsme velký kus cesty. Od koule žhavých hornin a prachu až k modrozelené planetě překypující životem. Ještě stále tady není ani památky po lidech. Za to tu jsou ryby, rostliny a toto. Je to pravážka. Pravážka o velikosti orla. Tento obr se jmenuje Meganeura. Z někdejších končetin se jí vyvinula křídla, čímž se jí otevřela možnost lovit na velké ploše. Jsou tu mnohonožky, pavouci a podobní tvorové. Tito živočichové, takzvaní členovci, patří mezi první, kteří osídlili souš. Existují na světě už stovky milionů let. Vypadají skoro na vlas stejně, jako leciaká havěť, která nám dnes leze do domácností s jedním nezanedbatelným rozdílem. Jsou to giganti, podobně jako Meganeura. Narazili jsme nadávno minulý svět obrů, v němž mnohonožky měří 2 metry a štíři jsou o velikosti vlka. Množství kyslíku v atmosféře umožňuje efektivnější využití dýchací soustavy a dává prostor tělesnému růstu. Toto je tvor patřící mezi plazy. Nazývá se Hylonomus. Živočichové, které jsme dosud viděli, kladly vajíčka do vody. Tato vajíčka však obsahují vodu i veškeré živiny, které Hylonomus vývoji potřebuje. Mláďata rostou každé ve vlastním samostatném jezírku. Vejce s pevnou skořápkou představuje zásadní evoluční přelom.
Nyní se živočichové mohou vzdálit od vody a dobít souš. Toto mládě Hylonoma půjde v čele pokroku. Je to zcela nový typ živočicha. Plas. K životu neodlučitelně patří smrt. Odumřelého rostlinného materiálu je tolik, že se hromadí a rozkládá se v hustých, promáčených vrstvách. Během stovek milionů let zakryjí tyto vrstvy horniny. Teplem zemského jádra a tlakem hornin nad nimi se vrstvy zetlelých rostlin přemění v uhelné sloje. Každý kus uhlí, který dnes spálíme při vytápění domů nebo jako palivo v elektrárnách, pochází z rostlin, které odumřely před 300 miliony let. V tlejícím materiálu se vskrytu před zraky probouzí život. Brzy vyklíčí semena, rostliny vyrostou a tato pustina opět ožije. Vypadá to, že na planetě zvítězil život. Na sibiřských pláních se pase stádo živočichů. Nejsou to dinosauři. Ti se na Zemi neobjeví ještě nejméně 20 milionů let. Jsou ale mohutní. Evoluce udělala obrovský skok kupředu. Drobní plazy, které jsme viděli před chvílí, jsou nyní obrovští. Nazývají se skutosauři. Vzdálení příbuzní želv. Jsou bíložraví. A když takto hrozivě vypadají bíložravci, masožravci musí být opravdu strašliví. Toto je gorgonopsid. Dokonale vybavený pravěký zabiják. Zranil skutosaura svými šavlovitými zuby. Predátor pozoruje, jak kořist krvácí a slábne. Dokud? Počkat. Ustupuje. Děje se něco zvláštního. Zem se rozpaluje. Pod povrchem musí působit ohromný tlak. Je to láva, ale ne z jediné sopky. Vylévá se na mnoha místech v celé oblasti. Dochází k výlevu bazaltické lávy. Z hlubin země se vzdouvá mohutný sloupec zemského pláště a vytlačuje roztavenou horninu puklinami v kůře na povrch.
Ze svěžího ráje je rázem peklo bez života. Skutosauři i gorgonopsidi vymřeli. Patří k prvním obětem největšího hromadného vymírání, k jakému kdy na Zemi došlo. Takzvané permské extinkce. Na druhé straně kontinentu Gondvany jako by se vůbec nic nestalo. Sněží. Jenže je asi 20 stupňů Celsia. To není sníh, ale popel, který pochází z erupcí vzdálených 16 000 kilometrů. Popel spaluje, dusí a zabíjí živočichy po celém světě. Atmosféra je prosycená oxidem siřičitým z erupcí. Ve vlhku se plyn přeměňuje na kyselinu sírovou, která spaluje vše, na co ve formě deště dopadne. Zpočátku to vypadalo jen na místní katastrofu, ale teď postihuje celý svět. Následkem sibirských erupcí se na Zemi zvyšuje koncentrace oxidu uhličitého. Atmosféra se ohřívá, voda vypařuje a rostlinstvo odumírá. Mysleli jsme, že se zde konečně uchytil život. Teď to vypadá, že jsme se mýlili. Na souši není po životě ani památky. Ale v oceánech? To nemůže být pravda. Oceány růžový. A rostliny, trilobiti, predátoři, všechno je pryč. Všechno kromě růžových bakterií. Nová teplejší atmosféra ohřála oceány, které tím přišly o kyslík. V takové vodě kromě bakterií nic jiného nepřežije. Sibirské erupce mění celou planetu. Nic. Dokonce ani nejhlubší oceánské dno před nimi nezůstalo ušetřeno. Podívejte. Bublinky. Jenže to není kyslík, ale metan, který uniká z rozsáhlých ložisek pod mořským dnem. Metan je skleníkový plyn, nejméně 20krát nebezpečnější než oxid uhličitý. Do této chvíle byl zmrzlý, ale se stoupající teplotou moře se začíná plyn uvolňovat. Když pronikne do atmosféry, způsobí další nárůst teploty. Až na 40 stupňů Celsia, což je o 11 stupňů víc než před sibirskými erupcemi. Živočichové, kteří až dosud přežili, jsou nyní odsouzeni k záhubě. Od začátku erupcí uplynulo 500 tisíc let a po celou tu dobu, 500 000 let, docházelo k výlevům lávy. V této době pokrývá vrstva roztavené horniny silná 6 kilometrů
plochu o velikosti Spojených států. Vymřelo 95% veškerých živých organismů. Hrstka se zachránila tím, že se zahrabala pod zem a nepřijímala potravu. Ale všichni ostatní zahynuli. Před 250 miliony let se všechno vrátilo na začátek. Na planetu bez života. Tedy skoro. Uběhlo 50 milionů let, kdy na Zemi prakticky vymizel veškerý život. A planeta se proměnila. Nyní jsme v době před 200 miliony let. Nachází se zde jediný kontinent, zvaný Pangea, který se táhne od jednoho pólu k druhému. Planeta se po zásahu hromadného vymírání zotavuje. Teploty se stabilizují, kyselý déšť neutralizuje a vrací se rostlinstvo. A jelikož ze Země zmizelo 95% všech organismů, je tu prostor pro vznik nových druhů. Ovládnou planetu tak, jako nikdo před nimi ani po nich. Dinosauři. Tito se nazývají amosauři. Stejně jako ostatní dinosauři se vyvinuli z hrstky plazů, kteří přežili permské vymírání. Vzhledem k výšce 4,5 metru jsou pomalí a zranitelní. Dilophosaurus. Dokonce dva. Jsou malí a rychlí. Amosaurus je pro jednoho Dilophosaura příliš velké sousto, ale pro dva ne. Dinosauři znovu osídlili Zemi. Žádný druh však nedokáže tuto neklidnou, proměnlivou planetu zkrotit. Tady zemská kůra zase slábne. Vylévá se z ní láva, burácí zemětřesením, jako by ji nějaká neviditelná síla roztahovala. A totéž se odehrává po celé linii budoucího východního pobřeží Severní Ameriky. Tektonické desky jsou opět v pohybu. Před 190 miliony let se obrovský superkontinent Pangea rozpadá. Oddělil se ohromný kus pevniny. Vzniká průrva, kterou zaplňuje nové moře zvané Tethys a zalévá budoucí střední východ.
Proudy unášejí živiny k pobřežním vodám podél pevniny, z níž jednoho dne bude Saúdská Arábie, Irák a Irán. A živiny lákají ryby po milionech. K takovému množství života patří také smrt. Dno oceánu pokrývají uhynulé ryby a plankton. Během následujících 10 milionů let budou odumřelé organismy překrývat a zahřívat vrstvy hornin. Z pravěkých ryb a planktonu se stane ropa. Každý litr paliva v autech, každý kus umělé hmoty na zemi, nátěr na stěnách, koberec, po kterém chodíme, dokonce i mýdlo, kterým se myjeme, téměř vše původně vzniklo tímto způsobem. Nacházíme se v době před 180 miliony let a severoamerická deska se stále vzdaluje od evropské a asijské. Odehrává se to pomalu, asi o 2,5 cm za rok, což je srovnatelné s rychlostí, jakou nám rostou nehty. Když si to však zrychlíme, začne nám přímo před očima vznikat nový oceán a nové světadíly. Montreal se odsouvá od Marrakeše, New York od západní Afriky. Zeměkoule začíná vypadat tak, jak ji známe dnes. Průrva mezi oběma oceány se zalévá a vzniká obrovský oceán, Atlantik. A tady uprostřed sopka. Pohyby tektonických desek známe už z dřívějška. Víme, že je způsobují síly hluboko pod zemskou kůrou. Tento proces se odehrává tady a teď. Celé mořské dno se roztrhlo vejpůl a bylo vytlačeno vzhůru, až vzniklo pásmo hor a sopek. Tyčí se výše než Himáláje a je delší než skalisté hory. Voda je zde vřelá. Roztavená láva se dere z hlubin země ven. Jak láva vychládá, vytváří nové pásmo sopečných hor a nové oceánské dno. Tak se trhají desky i Pangea od sebe a mění se uspořádání našeho světa. Díky této geologické činnosti je Země neklidná, zajímavá a jedinečná. A pokaždé, když se planeta přemění, musí se stvoření, která ji obývají, vyvíjet a přizpůsobovat. Ku příkladu tito tvorové, ichtyosauři. Jejich plazí předkové žili na souši, ale jak se měnila planeta, oni také, narostli jim ploutve a přemístili se do nově vzniklého Atlantského oceánu. Tento druh je dlouhý 6 metrů a rychlý. Plave rychlostí asi 40 km za hodinu.
Je nejrychlejším mořským živočichem, nejzdatnějším predátorem a vládne pozemským oceánům po 50 milionů let. Nyní se však objevil nový uchazeč o trůn. Pliosaurus. Delší než autobus, těžký jako kamion. Má ohromné čelisti, jejichž stisk je víc než 8x silnější než u žraloka bílého. A zuby má dlouhé 30 cm. Země i tvorové, kteří na ní žijí, se změnili k nepoznání. Zde byla dříve pevná zem. Teď je tu Atlantský oceán. Přesně na tomto místě jsme sledovali pasoucí se amosaury a dilofosaury, plížící se za kořistí. Svět dinosaurů je možná jiný, ale jako vždy mají převahu. Zdají se nepřemožitelní. Toto je savec podobný rejskovi. Vyvinul se z nevelkého počtu savců, kteří přežili hromadné vymírání před 185 miliony let. Také se řadí mezi dinosauří kořist. Proto většina savců žije na stromech nebo pod zemí a ven se odvažuje v noci. Savci nepředstavují pro dinosaury žádné nebezpečí. Nic na zemi nemůže jejich nadvládu ohrozit. Nic na zemi. Je to hrouda vesmírné horniny. Pořádná. Tento meteorit má průměr přibližně 10 kilometrů. Je větší než Mount Everest. A řítí se rychlostí přes 70 000 km za hodinu přímo k zemi. Míří k Mexickému zálivu, těsně vedle poloostrova Yucatán. Letí tak rychle, že stačí mrknout a propásli bychom jeho dopad, pokud si ovšem průběh nespomalíme. Ve zlomku vteřiny se svět navždy změní. V okamžiku dopadu je opačný konec meteoritu stále téměř 11 kilometrů daleko od povrchu Země, ve stejné výšce, v jaké dnes létají dopravní letadla. Meteorit narazí tak nesmírnou silou, že zničí vše, co zasáhne. Dokonce on sám se okamžitě rozstaví a vypaří.
Při nárazu se uvolní energie milionů jaderných zbraní. Nikde není bezpečno. Dokonce ani v této výšce. Některé balvany jsou velké jako městské bloky. Nárazová vlna se žene z místa dopadu jako šrapnel z vybuchlé bomby. Několik minut po nárazu a tisíce kilometrů od místa, kde meteorit dopadl, je zem pod palbou ze všech stran. Shora padají balvany, zemí lomcuje zemětřesení. A pobřeží bičují tsunami. Prudký nápor však teprve začal. Oblak roztavených hornin a prachu se šíří dál a pohlcuje planetu. Celá obloha působí jako obrovské horské slunce. Zemský povrch se zahřívá na 275 stupňů Celsia. Rostlinstvo samo od sebe chytá. Dokonce ještě měsíce po dopadu nepropouštějí dým a popel sluneční paprsky. Za nedostatku slunečního světla rostliny odumírají a živočichové, kteří se jimi živí, trpí hlady. Je těžké představit si, že něco mohlo katastrofu takového rozsahu přežít. Před 65 miliony let dopad meteoritu zničil, zasypal kamením a spálil dinosaury. 165 milionů let trvající vláda dinosaurů skončila. Jejich zánik však vytváří příležitost pro jinou skupinu obratlovců. Savce. Tím, že žili pod zemí, se zachránili před žárem a plameny. A protože žerou v podstatě všechno, daří se jim v době, kdy specializovanější druhy hynou. Ač je to neuvěřitelné, právě oni převezmou po dinosaurech panovnické žezlo. Jeden příběh končí, druhý začíná. Když dinosauři nestojí v cestě, mohli by mít šanci naši předkové. Dinosauři dávno vymřeli. Planeta je poklidná. V
tomto novém světě se vyvíjejí naši savčí předkové. Jsme v době před 47 miliony let a u tohoto jezera na místě budoucího Německa bychom je mohli s velkou pravděpodobností spatřit. Nepřipomíná savce, které jsme viděli dříve. Má větší oči a mozek. Nazývá se Darwinius masilé, neboli Ida. Vůbec nevypadá jako my, ale dnešní fosilní nálezy svědčí o tom, že se z těchto tvorů možná vyvinuli opice, lidoopy a nakonec i lidé. Ohlížíme se evolučním vývojem 47 milionů let nazpátek, možná k jednomu z našich prvních známých předků. Jezero se nachází v sopečném kráteru. Uniká z něj škodlivý plyn. Jezero, které Idu usmrtilo, ji uchová ve svých hlubinách, kde je nedostatek kyslíku. Jednoho dne, až voda zmizí a z Idy bude fosílie, ji najdeme a v tomto primitivním primátovi možná objevíme prvopočátek vlastního příběhu, příběhu existence lidstva. Blížíme se poznání, jak vše, co jsme dosud viděli, od bakterií v oceánech přes chodící ryby a podzemní hlodavce, vedlo k nám. A k pochopení, jak se naše planeta utvářela. Před 47 miliony let je atmosféra skoro jako současná. Teplota dosahuje 24 stupňů Celsia. A den trvá jen o trochu méně než 24 hodin. Země, na kterou se teď díváme, je téměř stejná jako planeta, kterou obýváme nyní. Téměř. Tektonické desky se z kontinenty na svých bedrech opět přesouvají. Indie se blíží k Asii. Indická a asijská deska se zaklesly v gigantickém souboji. Ani jedna nevítězí. Obě se začínají prohýbat. Někdejší oceánské dno se vydouvá vzhůru podél 2500 kilometrů dlouhé linie. Povstává obrovský horský masiv. 1500 metrů, 4500 metrů, už přes 8000 metrů. Toto jsou Himaláje.
A tady je nejvyšší hora ze všech. Mount Everest. Svým vrcholem dosahuje tryskového proudění. V téže výšce létají linková letadla. Tající sníh z vrcholků napájí velké řeky. Gangu, Indus, Yangtze-Tiang a Žlutou řeku. Himaláje jsou jako obrovitý vodojem. Jednou budou řeky, které v nich pramení, zásobovat vodou bezmála polovinu světové populace. Tak to vypadá naše planeta před 20 miliony let. Všechny světadíly a oceány vypadají navlas tak, jak je známe. Až na to, že tu chybí jedna věc. My. Lidský druh. Aby se vyvinuli lidé, něco se někde tam dole musí změnit. Podél východního pobřeží Afriky se mezi deskami, které tvoří zemskou kůru, rozevírá velká puklina. Je dlouhá téměř 6 000 kilometrů. Podél jejího okraje vyrůstá pohoří. Tady. Vypadá to jako lidoop. Ne jako člověk. Mohl by zůstat na stromech navždy, ale jeho svět se mění. Zvyšující se pohoří působí jako zeď. Zadržuje vláhu z Indického oceánu a nepropouští ji dál do vnitrozemí. Je čím dál větší horko a sucho. Ze svěžího deštného pralesa se stává vyprahlá savana. Nové teplejší klima mění prostředí těchto tvorů. Nutí je vyhledávat potravu v širším okolí, přestat se opírat klouby prstů o zem jako lidoopy, postavit se vzpřímeně a chodit po dvou. Je to nejvýznamnější milník ve vývoji lidstva. Toto pohoří podél východního pobřeží Afriky je možná důvodem, proč kráčíme po dvou. Zdá se to neuvěřitelné. Náhodný pohyb dvou desek možná nastartoval řetězec událostí, které vedly k prvním lidem. Muž a dítě. Tato scéna by klidně mohla být z naší doby. Odehrává se však před 1,5 milionem let. Tito dva patří k ranému lidskému druhu Homo erectus. A toto jsou první stopy připomínající naše. Civilizace minulé i současné
Každý, kdo kdy žil, největší vynálezy, nejgeniálnější myšlenky, dějiny lidstva v celé své spletitosti a velkoleposti začínají tady a teď. Klima se opět mění. Před 70 tisíci let klesla hladina moře. Vzdálenost mezi Afrikou a Arábií se zkracuje na pouhých 13 kilometrů. Rudé moře je dost úzké a mělké, aby ho tato malá skupina překročila a opustila Afriku. Patří k dalšímu, pozdějšímu lidskému druhu, který nazýváme Homo sapiens. Podařilo se jim dostat se na druhou stranu. Vědci jsou přesvědčeni, že celý svět mimo Afriku osídlili potomci těchto zhruba 200 jedinců. Naši předkové se v průběhu času množí a šíří do Indie, Asie a Evropy. Zatímco však lidé putují na sever, ohromná masa ledu se přesouvá k jihu. Evropa před 40 tisíci let. Právě přicházejí naši předkové druhu Homo sapiens. Najdou však jen svět, který se rychle mění. Ochlazuje se. Mělo by vrcholit léto, ale rostliny jsou spálené mrazem a řeky zamrzlé. Přírodní změny v oběžné dráze Země, koncentraci oxidu uhličitého a proudění teplé vody na planetě se spikly a snížily teploty na Zemi. Země a její obyvatelé vstupují do doby ledové. Ledovce, výšky mrakodrapů se rozlézají po severní polokouli rychlostí 30 cm za den. Pomalu, ale jistě se sunou krajinou a přitom ji formují a hloubí v ní obrovské prolákliny. Planeta už nikdy nebude vypadat jako dřív. V této době, asi před 20 tisíci let, se pomalu zastavují. Převážná část severní polokoule je pokrytá až 2,5 kilometru silnými ledovými příkrovy. Jelikož jsou biliony litrů vody v pevném skupenství, klesá hladina moře. Doba před 20 tisíci let. Z oceánu mezi Aljaškou a Sibiří se vynořuje pruh souše. Tvoří most mezi dvěma rozlehlými světadíly, bránu, kterou lidstvo přejde z Asie do nového světa Ameriky. Je to poslední velký dosud neosídlený kontinent, poslední velká lidská migrace. A někde tam dole jsou první Američané. Nyní před 14 tisíci let působí změny, které zahájily dobu ledovou opačně. Jak led ustupuje, odhaluje zcela jinou severní polokouli. Ledovce vyhloubily obrovské prolákliny, které se teď zalévají vodou a vznikají z nich severoamerická velká jezera.
Před 6000 lety ustupují ledy zpět k pólům, do Arktidy a Antarktidy. Po pouti 4,5 miliardy let jsme se šťastně vrátili. Jsme zpátky. Doma. Toto je náš svět v dnešní době. Nyní poprvé můžeme poskládat střípky neuvěřitelného příběhu naší planety dohromady. Rozumíme, jak a proč vše, co kolem sebe vidíme, dnes existuje. Od oblohy nad hlavou, po vodu, nezbytnou součást života, zem pod našima nohama a konečně život, velkolepý výsledek sledu katastrof a schod okolností. Každý triumf i každá pohroma byli krokem na stezce, která vede až sem, ke každému z nás v dnešní době. Tím však příběh Země nekončí. Mnohé se odehrálo a mnohé se teprve stane. Země bude existovat ještě nejméně další 4,5 miliardy let. Vše, co jsme při našem putování viděli, je jen částí příběhu. Jen si představte, jaké divy, jaké hrůzy, jací podivuhodní tvorové naši neklidnou a tvůrčí planetu ještě čekají. Další kapitola příběhu Země se teprve bude psát.